Tak čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze série Feed the Beast Horizons. Jsem tady s Anselmem dokonce. Zdar plantážníci, zdraví vás Anselmo. Tak a my jsme se rozhodli s Anselmem, nebo Anselmo se rozhodl za nás, že uděláme nějaký poletuchy. No, budeme dneska dělat totiž něco z úžasného modu Archimedes Ship a budeme vyrábět dneska letecký speciály, budeme lítat. Teda pokusíme se o to aspoň. Lodě asi, i když my by se mohli i lodě zkusit teoreticky, být, ale já myslím, že se k tomu nedostaneme, že budeme nadšený z lítání. To asi nestihneme dneska ještě. Já si vyrobím nějaký ty plůtky, asi ne. Tak počkat, já něco k tomu teda základního řeknu. Potřebujete k tomu airbalony. Já teď budu jenom ukázat, že to je strašně jednoduchý. Ten mod je strašně jednoduchý, takže potřebujete airbalony. Recept, jo, vidíte, je to fakt strašně jednoduchá záležitost. Takže jenom vlna a stringy. Pak potřebujete helm, to je taková ta věc, která je potřeba prostě, aby se dal lítat. Ten je taky velmi jednoduchý. To se vyrábí jenom tyčky jakýkoliv dřevo a doprostě železo. A pak potřebujete ten sausič, ty budíky. Measurement. Jak se to čte vlastně? Measurement? Asi jo. Measurement? Nevím. Gogis, nevím. Nevím, vůbec nevím, jak se to čte. Jo, pro ty, kdyby nevěděli, proč to, to helm, to není jako helma, ale to je kormidlo. proč se to jmenuje helm, nevíme. No, a je to teda ten measurement, nevím. Říkej třeba Messerschmitt. Messerschmitt, to budeme říkat. Takže to jsou prostě budíky, jsou to klasické budíky, jak vidíte, tak recepty jsou velmi jednoduché. Zase není to nic složitého, co byste si nemohli vycraftit velmi jednoduše. Tak a pak, když nechcete vozit pasažéry, na to pak chcete se zač sedačku, když chcete vzít někoho jiného. Tak tu sedačku si teďka dělat nebudeme, protože my si chceme udělat totiž nejdřív jako první krok, že si uděláme vlastní soukromí takový přibližovadla, který byl co nejmenší. A pak uděláme nějaký autobus, jo, aby jsme byli schopni vozit po návštěvy z Undermainu. A co Anselmo neřek? Že tady musíte mít gravel pod sebou, aby... No to jsem bych se k tomu i dostal teďka, víš? Ne, teď ale jsem to řekl, takže smůla. Prostě potřebujete mít gravel nebo písek, abyste se nepřilepili tím, protože on by pak... Protože to, co postavíte, tak všechno, co se dotýká toho, toho balónu a toho řídícího budíků, tak to odletí všechno, ale právě, aby to šlo odletět, kolik to musí bloků maximálně dohromady, ty si to pamatuješ, 3000, ne, 360, 3600, kolik to mělo? Já myslím, že 4000 něco. Jo, 4800, prostě nějaký takhle množství bloků. Takže když se přilepíte k zemi, tak samozřejmě neodletíte, protože celou zemi kostkou nehnete, jo, takže proto je tady potřeba to nějak oddělit a odděluje to právě takhle ten gravel. Tak jdem stavět, ne? Jdem na to, no. Tak my si uděláme nějaký velmi minimalistický, opravdu jsem minimalistický, já si udělám takhle vysloveně fakt jenom, takže takhle jenom jednu kostku si udělám já. Jenom jednu, tak to se ti nepovede. Uvidíš, že jo, tak dvě, dobře, ale teďka si ještě jsem si udělal ty tyčky. Tady ta tyčky, ty ploty jsem si chtěl udělat. Ploty. Tak, teď si dáme ten bazmek. Tak, ten řídící. A teďka už si, a ty musíš, pod tím musí být bloky, jako pod tím řídícím kolem. Vůbec nevím. No v každém případě to je taková... Já jsem hotový. Zva, no to nelítá, nelítá to. Takže ne, to je moc blbě, ještě to nemáš. Ne. Jak to, že to nelítá? Jak to máš malý poměr, musíš mít víc těch airbalonů, to nestačí. Fakt? Když jsi z toho balón. Tak já takhle budu stát. Si tam dám nějaký sklo, ať vidím. Já nevím, jestli sklo vůbec se dá použít, jako. No to zjistíš teďka, když to tam vyzkoušíš. Chceš nějaký sklo? Železo by bylo potřeba, já myslím, že nebude potřeba, ale uvidíme. Já chci vyzkoušet, jestli budou fungovat ty ploty, víš, to mě zajímá nejvíc. Tu, jestli mi to dobře seklo docela. Ježíš, ne, jdi do háje. Nepůjdu do háje, já musím postavit taky si svůj balounek. Ne, nebudeš. Ale to je impozantní letecký ten speciálně. Určitě. A proč si tam děláš to okolo, ty to skleněný tady takhle? Nevím, abych tam měl prostě skleněný okolo. Vejtí to?
A už jsi dal nahoru ty budíky? Mám je tam, no. Já taky. Já neumím udělat pluty. Hele, a jak se lítá nahoru? Já jsem to zapomněl. Musíš si to nastavit. A jak se to nastavuje? V controls. Kdo by to řekl, že? Jak controls? Normálně vylezeš do menu. Jo, jako myslíš, že úplně jako v menu? Jako escape, options, controls. Tak jo. Mhm. A tam máš dole, nechal, dole, a je to vypsaný. Archimedes S je tam, mod. A tam jsouš, tam máš ascent ship a descent ship. Jo, XZ. Můžu to tam nechat na tom, nebo ne? No, pokud to máš červený, tak ne. Tak ne. Dej to IK, I a K. Je to půjde, jo? Jo, to jde. A jo, jsou volný, máš pravdu. Já mám vždycky pravdu. Ne, ty nemáš nikdy pravdu právě. Aha. Dobře, no. Proč už to funguje, nebo ne? Hele, já lítám. Jo, tak mě by to taky mělo možná. Počkám na tebe. Ne. Jdu zpátky. Ještě je to málo. Protože ty jsi si udělal strašně hovacký stroj, to musíš takhle malinký si udělat. Jsi ti říkat tam, to osobní přibližovadlo. Hele, takhle malinký. Ať mi se to líbí, ale. Nešahej mi na to. Počkej, já to nějak zvětším. Já potřebuji vylézt nahoru. Někudy. Moment, já jsem zajel do hlíny. Ne, dobrý. Počkej. Uhni s tím. Tvým. Hele, táhneš torčku. A nejde sundat. Počkej, až vyskoč, teď. Vyskoč, ať ti sundám. Musíš vyskočit. Já už jsem venku. Moment, jak to? Počkej. Aha, já jsem byl ve vzduchu. Co? Ještě ona ta tor... Já nemůžu! Ta torčka! Co si děláš srandu? Ta torčka? Já už. Nebo... Jo, už. Ty, já myslím, že mi to zabugovala. Já potřebuji nahoru. Ale ty ses přilepil ke mně. Fakt? No podívej. Počkej. No, tak teď už ne, ne? Tak já si to musím teďka udělat. Jo, aha, znova. Počkej. A jo? Počkej. To nejde vylítnout, to je škoda. Počkej. Dobrý, tak já si to vemu. No tak jako, milí plantážníci, vidíte, co je za problém. A jsou vni si, ať mi to zase nevemeš. Počkej! už jsem v bezpečné vzdálenosti. Já tam musím skočit ze zhora, z toho baráku. No nesmíte najít hlavně na hlínu, jak jste v háji. Kam jdeš? No musím... Teď jsem najel na hlínu. Počkej. Jo, dobrý. A zase táhneš torčku. Vole, to je prdělí tady to. Počkej, já běhnu nahoru, skočím nahoru. Musím si vytvořit nahoře ještě nějakou tu zevlárnu. Já jsem si udělal moc kravský letadílko. Já přemýšlím, že si udělám ještě jednu věc, aby mi to jako nerušilo výhled ty tyčky. Tak já si to ještě změním. Jo. Ještě předělám trošku jako. Tady zruším tyhle ty potvory. Hele, teď už mi to bude lítat, ne? Jo, už jo, hele. Paráda. Tak poleď, ne? Hoď mi sekeru, vrať se zpátky, hoď mi sekeru, ať tady nemusím hodinu. Vůbec dělat, nemám. Nemám sekeru. Jak já to? Nemám. No kde bych ji vzal? Ty jsi pokázal celý les tady pomalu. To jo, ale nemám sekeru. Aha. Jsem to udělal růček. Tak já udělám ještě upgrade teďka. Blbý je, že jsem ukradl ty torčky, no. Počkej, můžu posadit s tímhle, když jsem vevnitř? Asi ne, co? To nejde. Jo, zkus, ty nepodobně nemůžeš dělat nic s blokama žádnýma, když vůbec, to... No. No. Hlavně abych se nepřisál k tobě. No, divorzím tě ode mě. Ale já jsem na zemi teďko. No, už jsi přisátý u mě zase, no. To prdele. Proč jsi tak ke mně strašně blízko? Protože to tady malý. Počkej, já ti to tady odkopnu. Odletím. No, typu... ne, neodletíš. Ty jsi ke mně úplně s tím svým sklem, protože jsi strašně veliký. Jsi zlenčí. Počkej, tak. Teď se ti to přisaje tady to. S klem jsem? No to víš, že jo, tady jsi byl připojený a ty tyčky tady taky jsi ke mně připojený. A tyma tyčkama ještě nahoře jsem k tobě připojený. No, ty jsi připojený na mnoha místa. Jaj. Teď jsou v ní. A vody. Jaj. A zůstaň ve vzduchu radši, tyjo, nejdeš, já se dostavím. Tak se nikam...
To jsme se nikam nedostali, že? No, no, jsme se nedostali. A děláme si každý vlastní přistávací dráhu, protože to by dopadlo katastrofálně, ty, kdyby jsme furt měli. Protože ty seš moc ve prostředku, to je jasné. Všechno je to tvoje chyba. Je, já souhlasím. Teď já mám mrzáčka, že jo, samozřejmě. Jsi ty mrzáček takový ubohý, viď? No úplně, ale. Ty nepřibližuj se ke mně, ty zase nabereš něco, tyjo. Neboj se, dokud tam sedím, tak je to v pohodě. To já se právě bojím, já si ještě tady chci udělat jednu vrstvu nahoru, ať je to trošku podobnější. Jo, takže. Balonu. Vlevo vepředu je kompas. Vpravo. Kde? No, ty budíky. Vlevo vepředu je kompas, vpravo vepředu je tachometr. Vlevo u mě je výškoměr a vpravo je rychlost klesání a rychlost stoupání. Vidíš to? Mhm. To je hustý. Protože oni jsou tady ještě jedny budíky, ty mají sice pět budíků, akorát že funguje jenom dva. Tak, můžeš být chvíli nahoře? Můžu, já se jdu kochat. Já si předělám letadlo. Já teď vlastně nepotřebuji myšičku, že jo, mě došlo teďka. Jo, na rozhlížení. Na koukání. Jú, to je krásný. To je hustý, no. Tohle noc, to je škoda, no. Ale, pust se ty hovado. Tak, tohle dám takhle. Tady mám mít toto. Lady se připojila a opět spadne. Jo, ona tam má chudinka, ten buglej čank nějaký. Ještě jí to nevyhodilo, viď? No já bych jí portnul, jenže já to nestihnu. No a teď natáčím, že jo? Teď jsem šel do Windowsu, blbě. Sorry, omlouvám se všem. To je jedno. Tak já jsem teďka do naší základnou starou. Tady zbytky po políčkách. Anselmo. Já ty kytky nepřenesem. No? Já tě vidím tady. Kde? Tady na přistávací ploše. Ty jsi se roz... On zmizel. Jako ty seš pan... vidíš. Ty seš pantau? Ty jsi normálně zmizel najednou. Ne, dobrý, já jsem tě viděl tady. Jo, takový ten bug klasický. No, jasně, no. Jo, tak. Ten bombastický. A já už taky letím. Bombastický. To je paráda. A my doletíme na Slimeový ostrov. Ha. A nesmíme přistát, to by byl průšvih. No, to jo, no. Bacha, někde tam je ta bludička. By tě nesunula. A tady máme zas toho bose. Slime King, nebo jak se jmenuje. Jo. Ten je krutej. Ten tě dá normálně na 3 rány a hotovo, jako. A tohle je dobrý, no. Že tady člověk opravdu jakoby s tou lodičkou i může objevovat další věci a nemusí běhat jak blázen. To je dobrý, no. To jo, no. Akorát ne... Tak krásně vidět, tak jsem si udělal ty bloky, fakt tu loď minimalistickou, tak krásně se můžu rozlížet. Jo, já taky, no. Jo, to je dobrý. A mám za sebou zase tu torčku. Zase se mít tam někde ukrat. A kde seš, ať se mě nabouráme? To když do sebe nabouráme, tak by to nemělo nic udělat. Já jsem pod tím slimeovým ostrovem. Já jsem omylem vyskočil z lodi, dobrý. Ještě jsem se stačil chytit zpátky. Co se stane? Vás zůstane nahoře? Vidím tě dole. Vidí se nahoru. Vidíš mě? Ty jsi udělal kostku nad sebou. Jo. Mám kost. A jsi udělal vysloveně minimalisticky. No skočíš dolů, jako když normálně spadneš, tak já jsem zůstal na šestí na bloku jsem zůstal. Jo, Lady přišla. A jinak dobrý. Lady přišla a bude psát asi. Lady, prosím tě. Teďko natáčíme, ale vadí to? Asi ne. My tady totiž máme zásadní problém na serveru, já tě nevidím vůbec. Já už tě vidím, jsem vedle tebe, víš. Jo, tady. Ahoj, jo, už čau. Tě... Nazdar. A ty torčku, jak táhneš za sebou, to je fakt dobrý. Já... Hůrej do mě. Ne, dobrý. Neudělá to nic. No, tak je to dobrý. Pohodě. Ty vole, paráda. Půl hodina, jak tady lítáme v balónku. Ne, to je fakt jako jeden z nejlepších modů, to se mi fakt strašně líbí. Jo, je. A pak ty lodě jsou ještě hustý, ty lodi no. Budeme dělat, no.
Lady, já tě tam odsaď dostanu, jo, ale prosím tě, už tam nesmíš chodit. My tady totiž máme na serveru, kdyby náhodou jste to nevěděli, vy co se díváte na to video, tak nějaký blok je tady, který když... A teď jste viděli, co se stane, když někdo omylem zmáčkne shift. Proč si zmáčknu shift? Omylem, já jsem se uhmát. A kde máš tu lodičku? Já nevím. Jo, ona se rozbila, je tady dole asi. Ne, není, nahoře musí být. Počkej, ona tam zůstane? Počkej, kde jsem se to objevil. Wow, ta lodička tady je. Ve vzduchu. Ty jsi rozbil naší postel? Jo. Tak to ti mnohokrát děkuju, já teď jsem někde a nevím vůbec kde. Já tě portnu, když tak se... Ne, neportuju, já neběhnu. Jo, my jsme asi u té farmy, co Lady stavila. No, asi jo, tam je spawn, jo. Jo. Já jsem ji rozbil... Latest dead 604 bloků. A co s tou lodičkou mám teďko dělat jako tady? Já pro ní musím vylíst nějak. Jo, aspoň tady ukážeme plantážníkům to, jak tady pěstujeme. Toto jsou diamanty. Tady pěstujeme něco jiného a tady taky něco jiného. Toto jsou diamanty, já už to nepamatuju. A zlato a uhlí a všechno se takhle pěstuje těma kytičkama. To se mi líbí hrozně moc. Pecka, no. Redstony tady a další a další, jo. Podívejte se. Tohle to vypadá jako enderperly. No, to je bomba jako tohle. Je lady práce tohle. Bunka. Tady podívejte se, jak se máme. Tady uhelní rostlinky. Prostě naprostá bomba to je. Jo, a Certus Quartz je tam někde. Ještě jsem na něj ani nešach teda. No a teďka teda já nevím, jak se od samců dostanu kam samců. No takhle, vlastně já to udělám portálu. Asi tak, že já si při to ale přidám... Ale tady je chunkloader. Chunkloader. Jo, je. To je dobře. To furt roste asi, že jo? Mm-hmm. Tak já si udělám portál. Jo, tady je portál, tak já se dostanu domů. No, dostan se domů a já slítávám dolů. A uděláme záchrannou akci lodičky. No. Vyrobíme si, dáme si tam passenger seat, já si tam ještě udělám jednu kostku. A musíš se pustit a pak se rychle chytit ty tvoji. No ale já vůbec nevím to, jak se, kudy se dostanu a kam mám jít a tak. No. Jako já jsem si se dostal... Jsou tam cedulky, jsou tam cedulky. Ne, není tady vůbec nic, o to nedru. Tady jak jsou koleje nějaký, tak já půjdu, to asi bude nejpravděpodobnější cesta. Tak po těch kolejích ne, po těch kolejích ne. Od těch kolejí. Přes Kruciho? A tady nemůžu říct přes Kruciho, mi neříkej, protože tady nic není. Jo, tady je cedulka nějaká, tady, počkej. Farma na suroviny, tady je šipka. Tam ne. Tady je taky nějaký portál. Vždycky na tom portálu je ta cedulka, kam to vede. Tady asi nic není, tady je cesta do lávy. Pak nechceš... Lady mě poukla, ale teď mi nepoukej Lady, protože to já pak, my natáčíme s Faribulem. Tak, já to, tady zkusím ten druhý portál. Tak, kam dovede tenhle? Tak, passenger seat tady mám, tak doufám, že to půjde. Tak, jo. Teď jsem... OK. Jo, teď jsme u toho, u Lucifixe, já tam doběhnu, to je 400 bloků. A doběhnu. Dobře. Je to vlastně kousíček. Takový běhací díl trošku. Je trošku běhací díl. Jinak já jsem si tady udělal, pro ty, co koukáte na mě, tak jsem si udělal dva ty Anchor Stony. A jeden Anchor používám, že ho mám tady doma. A druhý používám na to, že si ho dám třeba do branch mineu a pak se jenom portuju domů. Přes ten sáček s tou energií, takže to je docela dobrý. Nebo když jste někde daleko, tak se prostě jenom portnete a hotovo. Nemusíte běhat zbytečně. Tak pojď, záchranná akce. Jo, já ti tady ještě vemu ty věci. Nechal z toho tady solidně teda. Dokonce já jsem myslel, že to necháš despawnout, ne? Mohl jsem, ale nějak jsem si řekl. Tak, ne no. Že dneska ne, jako že dneska budeš hodný, hrozně. Tak už jsem u našich stromů. Jo, jseš hustý. Hmm. Tak, dobrý, snad mám všechny věci, které tady popadaly. Tady jsou torčky nějaký.
Dobrý, snad mám všechno. Ale málem se to respawnlo, no. A proč se nesezbíral? Já nevím, mě to nedošlo vůbec, že to tady je. Taky skvělý. Tak už jsem 129 bloků. Wow, je tady ta bludička, doufám, že není agresivní. Ne, dobrý, vypadá to, že ne. Zabij. No jasně, to víš jo, bez brnění určitě. Ty jsi se zbláznil. To by byla pěkná polízanice z toho. Jo, je tu nějaká bludička, tu poletuje, no. Ale teď budu, že ji nevidím, jo? Jo. Tady na... no... co to mám? Jo, to jsou nějaký semena. Z tebe vylítla i semena. Ale to je hezký, jak je z toho to, jak je z toho... Jak mám tu minimapu, tak to je takový ten paprsek, něco jakoby široký víkna. To přímo ukazuje, směřuje do té mý zapomenutý lodi nahoře. Jo? To je vtipný. Jo, protože máš věci. Last Dead, no. Tady máš můj Infinity Cable. Jo, pozor, ty máš taky bottomless, jo? Tohle je tvoje. Tady máš nějaký sklo, kdybys nahoru chtěl, tady máš airbalón, železo, mozek, ten si nasaď. Počkej, dej mi půlku toho skla. Nedám. Dej mi ho, dělej. Ty trzej, tak nedám. Tak, a sedej. Jdeme dělat záchrannou akci. A sedej. No a tak bude ještě jídlo nějaký, co jsi mi sebral, víš, to jako ono se musí jíst. Chtěl bys, jo? Minecraftu, docela jo. Podřešky o tebe ani nechci, protože bych neočekával, že bys mi dal. Tak, nastup. A jdem na to. Že já skočím ze zhora od tebe dolů na to, jo? Takže já, tě, na to. Já se budu snažit zastavit u toho někde. Tak jdem. Ne, nad to musíš. Musíš právě nade mě. Tak teďka stupej vzhůru, já vidím krásně nad nás, jo? Já vůbec. No, já vidím. Ti jenom vzhůru. U navigovat. To je dobrý takhle, jako, že... no to je dobrý takhle, já vidím úplně perfektně teďka, že jo? No to je úplně, no já budu vybírat, že jo, jeden diamant a budem dělat vyhlídkový lety. Akorát, že se to každý postaví během pár minut, no. Co? Ty, ale jak já se tam dostanu, ty jo? Protože když mě vyhodíš nahoru nad to, tak já se nestačím jako k tomu dostat. Ne, já tě nemůžu vyhodit na to, já musím tě vyložit úplně, musíš se vyložit úplně u toho a rychle skliknout na ten druhej, že jo? Takže udělám proto, shift a proto pak jsem, rychle pravím nad to, jo? Proto máš tu sedačku takhle otočenou. Počkej. Dobře, tak pojď ještě vole, vidíš, jo. Ten tvůj fáborek, co tam máš, ten optifajní. Tady zavání. Počkej. O. Tak já to asi zkusím, ne, už. Zkus. No, ještě, zkus. Počkej. Stůj, už jsi moc, ne, už jsi couvnul. Stůj. Dobrý, stojím. Tak pokus, jo, tak sváně. Rychle shift a pravý tlačítko, jo. Aha. Se zvrátil. Ne, vemu tvoji. To nejde, ty. Tak počkej. Počkej, nebo skočím na to. Počkej, já tam zkusím skočit na to, ne? No vůbec, to nedáš. Počkej, já tam přiletím takhle vedle toho. Ne, níždi. Oh. Protože níž. Já takhle vždycky chytím jo, okay, ten blok tý okay, tak teď můžeš možná. Zkus. Hej! To nedám, no. Au. Co se stalo? Kde jsi? Já teďka pomalinku padám padákem dolů. Ty máš padák? Já mám padák. Lol. Sice tak jsem mrtvej, ale měl jsem na sebe padák. Jak to jsem teda to umřel nakonec? Vůbec nevím. Tyjo, tak diváci teďka viděli, že jsem měl padák nad sebou. Akorát, že nemáš zase checkpoint, jo? No tak mě portni. Ok, abych to nezvojitil, ale abych neportnul na tebe. Teda já sebe. Tak se projdem aspoň. No to bylo super. Nebo jestli tady máš waypoint někde? Portni mě, nemám. Portni mě. Ok, počkej. Já jdu dolů. Aby ses nehytnul zase. Jak to bylo? Nejdřív já, potom ty? Hele, já myslím, že tam dřív doběhnu, ty, než ty mě napíšeš. TP. Já a ty, anebo ty a já? No, ne. Musíš koho, kam, vždycky. Takže Anselmo 73, Fireball, jo? Mhm. Já to je velmi originální let's play, ti řeknu teda, ale. Že jo, viď? Pozbírej si ty věci hlavně. No a jak to teda uděláme, tak já si asi jdu pro bloky a vyskáču si tam, ne? Tyhle to musíme dát, ne?
Ne, chceš se zkusit nebo jednou, chceš ne? Řídit a já to zkusím? Takže jsem lempl, jako já myslíš, se, no. No. Já myslím, že tím to není. Já když tak mám ten teleportační kámen. Vslez dolů a ještě udělej plošinu normálně, abych jako, když se pustím, tak abych se objevil jako... Víš co, já když čistej sednu, tak jako padnu dolů, že jo? Pohodě, zkus vylítnout. Pojď. Ty vole. Dát blok. To ono, tam nezůstaneš, ty propadneš stejně. To nejde, ty se tam neudržíš nahoře. No tak jedem, jdi řídit. Pojď. Ne, jdi a já budu pasažer. Ne, já jdu na svoji loď, ty budeš mý lodi, ty vole. To nejde. Dobře, no. Jasně, nemůžeš to, takhle zkoušet. To bude smrtí tady. Ale pro mě fakt musí být pod tím, protože to jinak být nemůže, jako, protože já pak vždycky chytám tu sedačku, víš, znova. No jasně, no. Teď si nechyt vůbec nic. A kde je ta loď? Já ji nevidím teď. Taky ne. A no, někde počkej, tady je. Na druhé straně, jo, tady na druhé straně. Mm-hmm. Dobrý, vzhůru stoupej, jsme u ní. Nejde na ní přesednout vysloveně, že bych jako na ní? Pojď teď stůj, už nechoď dál. Já to zkus to, no. Jestli na ní nepojde přímo přesednout, jako. Nejde, ne. Viď? Tak počkej, tak teďka shift a pravý. No, to nejde. To se, ale máš vždycky... Zkus mezerník, nebo shift, nebo něco. No, shift se zabiju hnedka. Shift, jak jsem zmáčkl, tak jsem se jako uvolnil. Jo. Ale, nevím, no. Ale jako wow. Zapadák nad sebou. Já jsem vystoupil ze své lodičky. Hele, a já tady držím normálně. Wow, a jak to teda funguje do háje? To je dobrý. Jaký zajímavý. Musíme nezkoumat teda, no, ale jako... No to musíme určitě, no. Ale vypadá to, že opravdu jsi měl pravdu, že jsme tam... Ty vole, jsem se možná spojil teďko s tou tvojí. A to by bylo úplně ideální, že jo, já bych no, ji svést dolů. No, protože jsme ji stáhli dolů, no. To jsme mohli udělat taky rovnou, že jo? Jestli jo, tak. Jsem spojený. Já pojď dolů, ty stáhneme všechno. Ty vole, my tady takovou dobu řešíme jako krávovinu. A pak se to dá dělat takhle, ty vole. Oh my god. To by mě zajímalo, co se stane, když teďko to budeme jakoby řídit oba. Kam to poletí, ale jako. Krucimus, a tak jsem tady furt hnije ta zeď, teda ten kopec jim to tady hnije. To je možný, no. My se s tím a když mi říkáš, že to odbouchali, ne? Nevím. Nákazu tu mají furt. Tyba, to je dobrý fér, díl, zase. Ne, já myslím, že skvělej, to je dobrý právě. Jo, to jo. No. Lidi se baví asi. Tak, teď jsem to, no. Musím vyzkoušet řadu těch, ne, novinek, nebo řadu prostě, víš co, takhle aspoň budou varovaní, co nemají rozhodně dělat. Tak já tě zase portnu, jo. Jsi hodnej. Není záč. Tak, teď si laskavě odlep svoji loď od mojí. A čím drží teda? Jo, nahoře tím? Tou vlnou, no. A to se měl teda udělat hned, tyma. Takže záchranná akce spočívá v tom, že se k ní prostě přilepíme, jako. No, přesně tak. A nebo se dá udělat to, že když budeš na tom passenger seatu a budeš mít okolo sebe to dřevo, tak on tam asi opravdu zůstane sedět normálně v tom. Jo. Nebo zůstaneš tam stát. A když to passenger seatu, on vlastně... Já nevím, jestli on nevyskočí jinak. Nevím, jak to funguje, tyjo. To jsi možná nemusel ani. Musel to postavit, si postavím to. No, prototyp jenom. Jo, to je prototyp. Já mám taky prototyp. Akorát, že to bude typ na furt asi. Že to jde tím, viď? Tou rukou. Hele, proč máme sami ultra brutální zbraně a nemáme jedinou sekeru ani jeden? Protože já to budu vyrábět teprve, neboj se. No, myslím si, že máme tak 40 minut už, ne? Já myslím, že ne, že to není ani půl hodina, že to bylo hodně vzrušující díl jenom. Ty vole. Lady, jestli můžeš, tak pojď do hry, jenom se připoj a já tě portnu k nám, jo? Já teďko nevím, jak má ten nick. Lady, stačí napsat Lady, píšela a ono se to hnedka to... Jo, ono se to najde. Nebo objeví se ono. Nalogni se. Tak, super. Tak, zbylo mi tady moje plavidlo, opět s torčkou. Torčky mě mají rádi, vysloveně.
A máš to jako hodně futuristický, jako to se bavilo. Neřachne ti to. Já to stihnu odkliknout dřív, než to řachne. Ono to tam má asi vteřinu, nebo jak dlouho to trvá. To si tady povídám z Lady, to neřešte vůbec. Jo, já už můžu teda smazat dead point asi, že jo? To smáš, no. No, jinak, co se bude dít příště, nebo co se bude vůbec dít, já nevím, jestli to teda budu dělat s Anselmem nebo sám potom, nějaký díl udělám zase. A chci vyřešit to Amplit Energy Stick, aby jsme měli pořádný sklad a nemuseli řešit nějaký krávoviny. Tak můžeš, Lady. Tak vidíte záchranu akci v tím přenosu. Záchranná akce z padacího čanku. Jo, jo, v pohodě. Jo, zapínáš hru teprve. Já hned, no, jak uvidím, že ses připojila, tak tě portuju. A ty už máš napsáno? Jo, jo. Jo, takhle, ona teprve se připojuje jako do Feed the Beast, no. Anselmo, řekni něco chytrýho. Vrať mi lopatku, zloději. Jo, tak to nemám. Já teďka nemůžu, jsem v konzoli. Logging in. OK. A sebral si mi rebalony. Jak to, že to nejde? Co si dá? Už, dobrý. Je tady. Wow, takový kosmonaut. Ne. Tady Lady, ne? Jo, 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 není zač. Můžeš tam, hlavně tam nechoď už. Pak zítra nějak, nebo ve středu spíš asi. Vyřešíme, co jsi tam položila, abych ten blok mohl když tak vymazat ze serveru úplně. Tak jenom bychom mohli teda ukončit tenhle let's play ještě teda. Jo, chceš tam bydlet. No, tak asi to ukončíme. Tam bychom to začínali nějak zvláštně lagovat. Já nemám lopatku tvoji, ale. Máš mu, jsi mi ukradl. Vůbec ji nemám. Takže tak jsem po ní přišel někde. No, se ti despawnlo, no. Tak musíš zabíjet se sama sebe. Nemáš nějakou chvilku v sebepoškozování nebo tak? Velká škoda. A cuká mi to strašně, něco se děje na pozadí mi. To je Lady. Tak jo, plantážníci, to je všechno dneska. Takže díky za čas, který jste nám věnovali. Hrajte Minecraft a někdy příště se těšíme zase na setkání s váma. Ahoj. Já se taky těším. Ahoj.